Si. Uplava. Si dobrý, ale. Padaj na to. Ty si vybral. Ja aj tak to áno. To ja ti gratulujem. Koľkokrát sme si podali ruku v tomto videu? No si frajer, ale super. Koľko som ver. Tak to Tam do košíka. Jsi boss. Ďakujem. Som ver. Bolo to bráško. Ne, bolo to super. Čaute všetci, moje meno je Slážo a.k.a. Selassie a vítam vás u ďalšieho dielu pořadu Pillow Talks pre Hey FOMO. Dneska tu mám naozaj špeciálneho hostia. Hej. Čo? Co děláš? Však na to sme sa dohodli, ne? Co děláš? Však tak to mal, aj v scenári to tak je. Ne? Režia! Jsi vůbec blázen? Dobrý, tak už to Let's go to the skincare, let's go. Úplne prvý základný krok je namočiť si tvár vodou a umyť si ju gelom. Joj, to je parádička. Hneď som sviežejší. Gelu si dávam menej, aby som nebol úplne celý napenený z toho. Ráno a večer je to dôležité. Niekto si robí skin rutinu iba ráno, ale myslím si, že aj večer po celom dni by si mal spraviť. A potom si hodíme sérum, ale s ním tiež treba ísť opatrne. A nemala by sa tá pipetka, veľa ľudí robí chybu, že si to takto potre po tvári, alebo po košeli. To by sa úplne nemalo robiť, aby sa to vlastne nedostali nejaké možno baktérie alebo čo dnu. Ja si dávam 3 kvapky na lice a na čelo a rozotrem. Paráda. A ako úplne posledný krok Effaclar Duo Plus M, ale toho si dávam fakt len, že na prst a miesta, ktoré sú také, že úplne najvýraznejšie, kde sa spravia nejaké výrážky. Dobre, vybavené, hotovo, nakremované, umyté, zavrieme všetko, položíme, bím, prsten dáme naspäť a teraz urobí aj, že zmiznem jak Frodo. Vybavené, môžeme ísť spať. Ty jsi frajer, kámo. Áno. Si. Uplava. Jsi dobrý, ale taky za mě vyspělý humor. A jsme u toho záznam. Takový uložený, víš? Taký... Musíš dozrieť na to. No to je právě. To je jak skotská, kámo, taková ta... Áno, to je ten doutník a skocka. Vieš čo, mal som také obdobie, keď som pozeral Peaky Blinders, Nekecej, potom som tak tě to jako ovlivnilo? Nepijem už alkohol moc vôbec. Vůbec? Nekecej, jsi takhle straight edge, tak lebo, nejsom že straight edge, ale chodíme dosť do prírody cez víkendy, vieš, tak nechceme sa, že opiť, aby sme mali opicu. To keď budeš starší... Ne, ale bez ty úplně říkáš, kámo, to, co chci dělat, jakoby až... Tak to, až čo? No až jako... Až budeš starý? Tak vole, nechci to říkat takhle, vole, ale... A jasné, vieš, ale treba... ne starý, spíš víš, teď nechci to nějak to, ale přijde mi, že jakoby, víš co, už jedeš to svoje a máš jako, víš co, máš zarobeno a to a jakoby... Ještě prostě... Jak jsi přijel, počkej, to tvoje Bentley, to je dole, ne? No já tam mám ten Rolls Royce. Jo. No to parkuje vedle mýho Bentley. Tak potom dobré. Ne, nebo takhle, to tvoje parkuje mezi mýma dvouma Bentley. No ne, jakože víš, že to je, že ještě prostě si myslím, že nejsem prostě. Abych chodil o víkendu do přírody prostě. Chtěl bych. Však ale môžeš. Můžu, já vím, no. A ty sa radšej nebeješ a máš opicu potom, tak sa nebeješ znovu. Ty vole, ty jsi to docela vystihl. Však lebo ja som robil to isté. To je f***li, no. A to točíme už? Točíte už, no? Točíme celou dobu? Tak to máme hotovo, vybavené. No a na to navážím tím spánkem, protože ten spánek je důležitý, víš co? A ty když se nabiješ... Kámoško, ja ti odporúčam jednu najlepšiu knihu. Že Prečo spíme sa volá tá kniha. Kámo, to mi doporučila kamarádka. No tak si ju prečítaj. Ja som síce pri nej, že vždy zaspal a prečítal som z nej iba, že 30 strán, ale autor v úvode hovorí, že neurazím sa, keď zaspíš pri mojej knihe, lebo to je ako keby aj trošku zámer. OK. A zistil som tam fakt fajn veci, že spánok je mega dôležitý. Je a mně to hlavně přijde, že to hrozně, já třeba teďka v životě řeším nějaký věci a mě se to úplně zrcadlí v tom jakoby spánkovém světě jakoby. A když fakt jsem ve stresu, tak mě to všechno se mě odráží do toho jakoby snění a do toho spaní a opačně prostě, jo, že jako co mám v tom, a je to fakt jako, ty vole. Ne, já si to fakt přečtu, no. Ne, tak musíš lepšie spať. Ne, to já vím, no. Ja keď som mal že 20, tak som úplne, že spať budem, keď budem mrtvý, vieš? A potom som veľmi rýchlo pochopil, že keď nebudem spať, tak možno zomrem skorej, vieš? No jasně. Ne, tohle to úplně. A teď jsem v neděli jsem byl na place, jsem natáčel takový prostě seriál a teď tam všichni jsou v tom, jakoby, víš co, v té crew jsou prostě jako starší. A to neříkám, že jsou starí, ale prostě jsou starší. Že celý čas, odkedy sme prišli, je toto issue. Robí si zo mňa srandu, že už som starý.
Ale já jsem, Proste, prečo? Bojíš sa starnutia? ty jo, Má issue zo starnutia, tak si z toho robí srandu. máš možná pravdu. Ty. Ty kokos. Ne, já spíš, já se Psychologa nemáme na place nějaký? Nemáme, že? Ne, takový ten intimacy coach, kámo, potřebuji to. Ne, víš, co si spíš myslím, kámo? Já si dělám srandu, když jakoby, že si dělám tak srandu, víš, že ty seš vlastně taková, jak seš tak? Jak jsi trošku starší, tak jsi jako i autoritativnější. A já mám jako takový pocit, že si tak jako potřebuji popíchat, abych zjistil, že jsi v pohodě. A pak zjistil jako, si, že jsem v pohodě? Jsi fakt, kámo, jsi fakt v pohodě. Tak jeba, daj na to. Tak co jsem ti to to. Ale můžeme stihnout, to není vůbec důležitý. To tam dajte hned na začátek, tento úsek. No a počkej, že jsem to říkal vlastně s paním. No a tam mi právě všichni řekli, že ty vole, můžu říkat ty vole, nebo ne? Ja aj horšie veci hovorím. Ja vždy, keď pozerám, vieš, ja mám strašne rád rozhovory s Erikom André. Neviem, či poznáš. Kámo! Lebo on vždycky toto začne robiť. On to začne robiť, ďakujem. On to začne robiť, že z rozhovoru s ním sa stane jeho rozhovor s niekým, vieš. Funny story, boli sme v Londýne a robil som tam street fotku a išiel oproti mne, ale hrozne škaredo sa na mňa pozeral, lebo som mal, že fotobatoh, GoPročku, kameru v ruke a vyzeral som jak paparazzi, vieš. Čiže ja som len na neho kúkol. On mal takú veľkú čapicu, North Face bundu a úplne tak škaredé na mňa zazeral, úplne, že tak ani som to radšej neoslovil a úplne som bol z toho, že musel som vyzerať jak najväčší paparazzi proste, vieš. No, nevadí, na budúce sa ho aj spýtam volačo, alebo mu poviem, že ale to za mě fakt, jakoby nevím, jak přistupuješ k celebritám, nebo tak ty seš celebrita, jak to, ale za mě, když prostě řekneš čau, ty seš frajer, vole, fakt tě cením, vole, tak to je prostě to jenom potěší, jakoby. Videl si takých Poliakov, takú babu a chalana, oni robili také tie GTA, MPC, také tance. Nevidel si to na TikToku, na Instagrame, to bolo že hrozne populárne, čiže rok dozadu. Taká baba strašne nízka, ona robila také GTA, MPC. To zní jak Little Big, kámo, ale ty sú ruské. To sú z Ruska, no, tak bol som na takej jednej súťaži tanečnej a tam som ich stretol a úplne som nevedel, že čo, tak ja som len za nimi došiel a že že robíte super veci, že sa mi to ľúbi, tak asi pristupujem. No, mega. To bych řekl přesně Erikovi, kámo. Hele, tak bavili jsme se o tom spánku, o tom, jak je to důležitý spát a to je tu knížku, kterou si všichni přečtem určitě. Musíte, fakt je to dobrá kniha. Ne, už jsem to dostal z víc zdrojů, fakt to musím a jelikož tohle pořád z té postele, jak bychom se tomu měli věnovat. Jak teda nějaká tvoje, nebo změnilo se to teda po tom, co jsi to přečet, nebo jak spíš? Kolik chodíš spát? Vieš čo, o polnoci chodím spávať. A už seš hned? Akože väčšinou hej, pokiaľ po mne nelozí mačka po hlave alebo tak sa snažím zase hneď. A vstávam okolo 8, čiže 8 hodín spánku mám, no. Cože jo? Ani víc, jako, nebo si... Ani o minútu viac. Posun. Striktné disciplína, ne, lebo vieš čo, chodil som niekedy spávať, že o 2, o 3 a vstával som, že o 12, o 1 proste po obede a to máš celý deň, to je proste úplne, že vybavené. Prostě to není dobré, není. No ne, to určitě není dobrý, no, ale zase jakoby, jak si to nastavuješ třeba ty s tím, víš co, když ty jsi vlastně jakoby self-made. Self-made, self-made, tak víš, tak, jako, že to si musíš všechno nastavit sám, že? No vieš čo, najväčšia hovadina podľa mňa sú tie rutiny biznismenov, čo sú teraz hrozne populárne, kámo. A proste úplne 6-ročný chlapec. Vstávam o 6:50. No jasne, a dělám, kámo, 3 milióny na Bitcoin. A ja si ako, proč som taková m***ka, vole, proč to nedělám, vole? Bože, 6-ročný chalan je milionár z Bitcoinu, prečo ja nejsem, ne? A ja doma s těma 2 kilama. Tak to je úplná blbosť, neviem, tak dá sa to nastaviť, treba disciplínu, ale je to ťažké, vieš, že napríklad nastaviť si ten režim trvá hrozne dlho a pokaziť si ho trvá, že 2 dní. No ja viem, no. Stačí nejaká, že ideme niekde na nejaký event a je tam potom nejaká afterparty akcia a dojdeme, ja neviem, že od 3:00 napríklad naspäť na hotel, lebo afterka skončila a hotovo, vybavené proste, to je... Ale zase ty nemôžeš si takhle niekde ako uvoľniť, víš to, nebo není ale to ako, jasne, to není, akože nejsom vojak, vieš, že nemám vojenskú, že straight edge, trúbka, vlajka, hneď, kliky, ne, to vôbec. Ty si by proste tá mačka, kámo, 2 na ramenu, ešte přítelkyně okolo noh, vole, tak to tam dělám vôbec. Ne, to vôbec, akože, len je dobré akože mať ten režim. No jasně, ne, to ne, ale myslím, když podle mě jednou uklouznu přesně, když máš jasné, něco to, určitě, jako, určitě. Ty nechceš žít prostě ve 30 skoro, jako život, jak víš co, 60, že na to bude ještě čas tady na tyhle, ty straight edge, jako p***viny. Ale já ani nejsem, akože však straight edge, ne. Ty jsem straight. Já jsem ne. Ne, jsi jenom edge spíš. No, počkej, takže k tomu spání, takže spíš 7 hodin, 8.
A seš self-made teda, to jsme si ustanovili. Nemáš ty bitcoiny? Nejaké áno. Nejaké máš? Tak 0,00012. Nekeci fakt? To ale třeba docela dost, ne? Jakoby. To asi nebudeme si to prezradzať. Jo, to je pravda, no. To mi to pošel tak Ne, to jsem ještě chtěl říct tady k těm, no to už je off téma, no dobře, takže zpátky k tomu spánku. Ale víš, co mě trošku znělo? Jak jsi mi to na začátku říkal s tou knížkou, tak trošku zněl si jako ten self-made. Kámo, to si prečí, to si určite si toto, spíte 8 hodín. Já jsem tuhle knížku už koupil a jediný, co víš teda, to je ta reklama. A jediný vy tak ale pozor, je motivácia a motivácia. No, môžeš motivovať jak Degeš, proste 5,50 prvá ľadová sprcha, hodinová meditácia, 2 chlebíky s vajíčkom, druhá meditácia a môžeš povedať akože reálny nejaký ne, plán, mega, no to chápeš? A hlavně podle mě každý, a ještě to je docela dost důležitý, každý to má jinak nastavené. Já mám kamarády, který normálně fakt spí 7 hodin a jsou s tím ready. 6. Fakt ještě jakoby, já jsem z toho, jakoby, jak už z toho hudebního, tak i z toho divadelního světa a tam prostě fakt lidi jako dokážou klastat, vstávat, pak zkoušet a to. A já prostě vím, že jakoby já na to nejsem, nejsem tak silnej, nebo prostě to moje tělo prostě, já jsem se narodil jako week one prostě. Že jsi slabý kus. Jsem slabý kus, kámo. Ne, já fakt potřebuji spát víc jak 8 hodin, ale prostě pak jinak nic nedovedu. No jasné, jak fakt někteří prostě to potřebují. Ne, fakt, jako já to nezvládám a bojím se, co budu pak dělat. Když už to pro mě teďka je tak jako vlastně jako důležitý aspekt v tom životě, co budu dělat za 20 let, víš, nebo jako v té Končíme, hotovo. Že to se bude podle mě jenom horšit. No a když si takhle přesně nastavíš tu rutinu, tak záleží, jak sa k tomu postavíš, vieš, že môžeš byť tomu ľahostajný, alebo môžeš, vieš, začať viac športovať, hýbať a takto. Děláš nějaký sport, co děláš? Lozíme športovo. Nekecej, taky hipster seš, jo? Hipstery lozia? No jasně, to se rozklad. Tu v Prahe to tak je, kámo, já ti musím ještě ty pražský, ty mohli si to jo, to fakt je, kámo, všude. To fakt jako je check thing, kámo, nebo ne check thing, ale jakoby to se rozložilo třeba poslední 2 roky, kámo, všichni lozí, víš. Ten na letní, jo, kam jdeš, no, lozí, víš co. Vždycky ten pitlík, kámo, víš? Taky ty lidi, prostě dám si latte art, no, flat white, prosím, já musím se bojat na stěnu. To som presne ja. No jasně, no jasně, máš takový ten pitlík s tou moukou, nebo co to je? No maďo, hej, magnézium, no jasné. Mouka, vole. Tak to dáš, vole, já musím lozit, hej. Tak vieš, ja ťa zoberiem na stenu na budúce, keď tu budeme a či budeš taký frajerko. Kámo, já posteli sa inak rozpráva, keď vysíš vo vzduchu na stene. Hele, ale mě tam ti to mážo, tá mouka ti pomôže. Tam. Ne, ta mouka, hele, já jsem lozil, my jsme to měli ve škole jednou takový, jakoby, že máme různý jakoby ty věci, co musíme jako umět, jako akrobaticky a tak a lozili jsme tam aj. A to je fakt, já, ne, že bych se bál výšek, ale když už seš tam pak za sebe v té výšce. Víš, že prostě, když jsem prostě díváš se dolů na nějaký vyhlídce, mám ale když pak jako lezeš a teď já tam, na ty prsty je to namáhlý hrozně. Ano. A pak seš tam nahoře a já už se úplně držím a teď se podívám. A je to na tobě, jako když se pustíš, že najednou to je úplně jiný strach. No jasné. Nebo i ty svaly zapne. Ja sa napríklad extrémne bojím výšok a robí mi to dosť problém, keď lezem nejakú vyššiu stenu, tak akože som... Bojíš se? Áno, som a bojím sa. Ale tak můžeš líst takový to je moji kamarádi. Také detské. No, na 3 iba. Také, čo sú na ihriskách, na prelieskách. No, ale vždycky jen vlevo, oni mají taky to, že je modrá, žlutá, červená, tak ty jsi vždycky dole úplně. Ne, zvládám aj ťažšie trasy len. To jsem chtěl říct, ty těžký jsou většinou právě ne ve výšce, ale že jsou nakloněný. Takový ty, co se dělají, takový ty... Previs, no, ale tak máš aj tak a potom ide ešte tak a tak. To mi přijde ale fakt hustý, takový ty, kteří jako fakt jsou úplně dole, ale skáčou, že fakt jako to má takhle a oni prostě třeba takhle skočí a chytnou se. No, Ľudská, moja priateľka, ktorá je v backstage, liezla teraz. V backstage, tak tomu říkáš ten gauč? Nedávno takú trať, presne, že išla takto a bola, že predstav si, že ležíš, jak my teraz, ale naopak, dole hlavou. To mi přijde psycho. A ty to jako zvládneš, jako tohle to umíš? To je, choď podať ruku, neviem. No ne, že dobre si vybral. Ja, tak to áno. A ty seš, wow, jako o spánku podle mě už bylo docela dost. Už nebavme sa o spánku. Už máme 20 minút o spánku. 20 minút o spánku. No tak když se nebudeme bavit o spánku, tak mě hlavně zajímá ten nějaký, jako tvoje prostě kariéra, kámo. OK. Čo ti z toho zaujíma? Už jsi tady dlouho, kámo. Som, no. Už jsi tady fakt dlouho. Ale ešte dlhšie tady budu. Ešte dlho tu budem. Ešte dlho tu budeš, kámo. Chcel by som tu byť. Vieš prečo? Lebo beriem to proste jak svoju kariéru. Je to môj job a robím všetko
všetko preto, aby to aj mohol byť stále môj job, že snažím sa v tom nejako zlepšovať, lebo mám pocit, že veľakrát ľudia ako keby nájdú jednu vec, vedia čo funguje a robia to proste hrozne dlho. Nie je na tom nič zle, ale pre mňa je dôležité sa posúvať, vieš, že som sa Ale ty ako človek sa vyvíjíš, aj to, že a strašne často sa teraz stretávam s tým, že úplne ja som vlastne switchol celý môj obsah, ktorý robím a z toho takého vtipného, klasického YouTubeového obsahu som switchol na také videoesie, čo sú proste akože je to dlhý formát, až možno taký trošku dokumentárny, že sa ponáram do nejakých tém a proste rozprávam o nich. A hrozne veľa ľudí hovorilo mi, že no a kedy budú tie staré videá, my chceme staré videá naspäť, akože našťastie je to oveľa menej ako ľudí, ktorí tvrdia, že je to super a chceme toho viac. Čiže no ale ľudia, ty sa zaškatulkuješ ako niekto a potom je hrozne ťažké už sa dostať ďalej. Čiže musíš, to je pre každého, kto náhodou robí nejakú takúto vec, že sociálne siete a tak a má problém s tým, že nevie switchnúť ten obsah, musia vám ten switch ľudia veriť. Že pokiaľ vám ho neveria, tak to nebude mať úspěch, že musí to být musí to vycházet z tebe a to podle mě ale cítit. platí pro všechny jakoby, jako content creating obecně na těch sociálních těch. Bavili jsme se o hodně různých lidech, kteří prostě dělají tohleto a třeba nemají nějaký úspěch a pak random jim to jakoby začne fungovat a vždycky podle mě, ať už si řekne, že na ty lidi funguje tohle, na ty lidi to, ty lidi podle mě nejsou blbí, nebo ať můžeš říkat cokoliv, oni někde, i když to nevidíš třeba na poprvé, ty vidíš, ty cítíš, jestli ten člověk je jako podle mě to dělá odsud nebo ne, jestli to je prostě půdový, to ty lidi poznají prostě, víš, i když někdo dělá tu srandu a dělá jakoby na sílu srandu, tak to nebude vtipný, víš co, nebo vidím spíš lidi, že jakoby chcou dělat na sílu jako vážné věci, ale a nevěříš jim to a jakoby nejde ti to a pak začnou dělat funny obsah, protože lidi milují satiru a hlavně jakoby, myslím si, že dost jakoby i lidi, co tvoří, tak jsou prostě jako nějak jako založení jako na tom vtipu a víš, a humor máme všichni podobnej a že to ti začne fungovat, protože to je něco z tebe, víš co. Ale hrozne je to také individuálne, že, ale na mne napríklad hrozne vidieť, keď ma niečo nebaví. A ja aj mám vlastne streamovací kanál, že tým, že mám druhý kanál, kde viac len streamujem, hrá tam GTA 5 roleplay a tam som taký uvoľnenejší trošku. A tam je hrozne vidieť, že neskryješ emóciu, keď musíš byť live a 3 hodiny live vysielaš. Je na mne vidieť niekedy, že ma to nebaví, akože teda boli časy, kedy ma to nie že vždy bavilo a tí ľudia to zo mňa vycítili, vieš, a to je to, že ja to vôbec neviem schovať napríklad. Čiže ja keby začnem robiť niečo, že len čisto pre peniaze alebo pre slávu, tak tí ľudia hneď. A hlavne by som podľa mňa dosť aj tak klesol možno v tých očiach tých ľudí, že snažím sa to nejak budovať tou svojou cestou. Ne, to dává hrozně smysl, ne? Já vlastně studuju herecku, tak já tohle taky neumím, kámo, jakoby moc. No ale ty si herec vlastne, že? Tak akože chcel by si byť v budúcnosti, tak to musí byť o niečo ľahšie, ne? Sa odosobniť ako keby od toho, že... Ale já mám dost tu kreativu právě, že jakoby vychází to ze mě, ale je to odosobněný, jakoby, že mám postavenou takovou personu, pod kterou vystupuju, ale je to taky ze mě, víš co, protože já jsem magor satirický to, takže to dává smysl, víš co, a podle mě je to uvěřitelný, protože to je něco, co vychází ze mě. Ale taky jakoby mám pak jakoby určitý přesně jakoby, když mě to fakt nebaví, a tak to taky prostě neskryju. Nebo když na to, a to jsem teďka docela přišel na to, že když na to prostě jenom třeba nemám energii. Jak jsem se bavil o tom spánku a to, tak já jsem trošku na to nechtěl, aby to bylo takový depresivní, ale víš, teďka jsem prostě třeba hůř spí a já nemám zas takovou potřebu teďka třeba dělat content úplně. Ani nedělá, víš, a mě to nechce dělat a já to nechci jakoby pušovat. No, že prostě nechci být na sílu vtipnej nebo tak, víš. Ľudia majú hrozne zakotvené v hlavách, teda tí, čo robia tento obsah a čo sú, že ich živia ich sociálne siete, že musím každý deň niečo dať von, lebo skončí svet a ľudia na mňa zabudnú a tak ďalej. To je fakt psycho, no. Úplná blbosť, je to úplná blbosť. Sám to vidím a sám som bol na takom mieste a vyhorel som extrémne veľakrát kvôli tomu, že som sa hnal za tým obsahom. Tí ľudia, keď robíš dobrý obsah, tí ľudia si na ňo proste počkajú a ocenia to. To vôbec není o tom, že týždeň nič nevydáš a zrazu zmizneš zo sociálnych sietí. Ne, proste tí ľudia toľko obsahu zhltnú za deň, že a niekedy si ani, kebyže vydáš podľa mňa rovnaké reelsko každý týždeň, spomedzi samozrejme iných, tak ty ľudia ani si nepamätajú, že si ho vydal, lebo toľko obsahu zhltnú, vieš. A to je hlavně ale to, co tě tam podle mě žene. Jakože ta doba je tak rychlá a ty můžeš tak rychle jakoby vít nahoru, že ty se tak rychle bojíš, že spadneš dolů. Víš, že to je to, jak je to všechno tak rychlý. No preto je lepšie rásť dlhodobo. No, že mladí ľudia, alebo celkovo ľudia chcú proste úspech hneď. Ale kámo, poznám ľudí, ktorí 10 rokov tvorili a zrazu im vybuchlo reelsko a vtedy dostali ten úspech a ľudia hovoria, čak, to je
overnight success, ale prostě ne, lebo on 10 rokov tvoril a až po 10 rokoch něco vybuchlo. Tohle je docela s tím se jakoby, nebo tomuhle se jako v té mojí bublině dost jako kamarádů dost věnujem, protože to je přesně, já nevím, já dělám hudbu třeba 4-5 let, nevím jak. A už jakoby jsem už minulý rok, ještě do toho studu právě tu školu a už to bylo takový jako docela se to klešovalo a říkám, tyjo, ale ty už prostě, už si říkáš, tyjo, kdy už to tam bude, víš co? A to přesně, že ten growth prostě jde pomalu. A myslím, že to je 100krát jako zdravější, než když ti jakoby bouchne něco a to. No to nikdy, lebo kámo, poznám ľudí, jak má nahoru, tak jdeš dolů. Poznám ľudí, ktorí vybuchli takto, že po 2-3 týždňoch úplne ich to zmenilo a potom veľmi plakali, keď nikdo už po nich ani neštěl. Ne, to je fakt to a když to děláš díl a jako konzistentně, tak ti to víc připraví hlavu na to, když už ti to bouchne. To je pravda, to je pravda. Jakože už pak seš jako vlastně s tím jako... Velký knowledge. Jako navážu na ten content, jak jsi to vlastně takhle, jakoby, nebo i pro mě, víš, jako, že jsi to takhle vlastně switchnul, teďka vidím 20 minut, víš co, jakoby v podstatě přesně dokumentární věci skrz jako ty různý témata, co tebe baví a mluvíš o tom fakt hrozně jakoby zajímavě a hrozně stručně. No, ďakujem. Ne, fakt je drsný, jak ty umíš, hrozně dobře seš rétoricky. Vieš čo, halus, ja sa vždy bojím. Ja vždy, keď robím nové video, tak sa bojím, či bude dobré. A ty seš rétor, a to ti říkám, já jsem rétoricky úplně jako nula, ale učí mě jako, víš co, jako jak mluvit to a ty fakt jako mluvíš tak jako k věci a tak fakt je to drsný. Tak jako. to ďakujem. Fakt a ty to nemáš žádnou průpravu nebo... No tak pripravujem si scenár samozrejme, že akože není to freestyle, to keby dám takýto freestyle na kameru, tak to mám Oscarov doma 10, ale normálne mám scenár napísaný a mám ho proste vedľa seba a nemám ani čítačku, ale proste rozprávam, keď niečo mi vypadne, prečítam si, idem znovu, vieš, akože sú to veci, čo ma zaujímajú, preto mám ten passion. Práve preto je to tak organický, podľa mňa. Keby spravím, ja neviem, video o kokos, ja neviem, histórii vyrábania drevených hrabličiek, tak to by ma asi moc nebavilo. Takže a možno hrabličky. Máme drevené, máme orechové. Najprv boli s 3 špicmi, potom s 2. Čo to? A docela zajímavé, takže byli ze 4. Ne, proto je to pro mě organický, ale jak jsme se byli o tom jako switchi a říkal, že některý lidi to prostě jako, je ten starý, hej, tak jako, co ten, jako bral si z toho, nebo i když říkáš, jak jsi jako z toho třeba někdy nervózní, bral si ten hejt jako nějak? No jasné, jako hrozně, veľakrát, tak pozri, ja mám rád konštruktívnu kritiku a viem rozdeliť to, čo je, že hejt. No jasne, a co je? Kámo, vieš, koľko konšpirátorov mi teraz píše pod videa, napríklad robil som video o vesmíre a typci úplne, že vesmír neexistuje, nikto nikdy nebol vo vesmíre. Pravda, kámo, ja som nevezí. Hej. Díky moc za to, že... Počkej, ty jako nevěříš, že je placatá země. Poznáš Terryho Pratchetta, vieš čo? Aha, jasne, že je plocha. Áno. Želva, 4 slony a země. Tak si myslím, že lítáme. Hej? Tak to je lepšie, ako keby si myslel, že celá Zem je obklopená veľkou stenou ľadovcovou a NASA má v strede Antarktídy vlastne, že Antarktida je stred Zeme a tam má špeciálnu túto základňu. A celá naša Zem je veľkou stenou, jak v Game of Thrones. Veľká ľadová no. A to zní docela dobře, teďka možná tomu budu věřit. Ty jsi to také prodal docela. A víš, to je ten retorický skill. Neverím. Ty jsi to úplně prodal, kámo. Já jsem to OK, yes. Ako sa vyrovnávam s hejtom? Tak... v tom switchi, víš, jakoby. Áno, vieš čo, akože trvalo to nejakú dobu, kým si na to ľudia zvykli a kým ľudia pochopili, že už proste nechcem sa vrácať k tomu obsahu, čo som robil predtým. A zobrali ten obsah, čo je teraz, ale mal som pochybnosti, malé, ale presne o tom, že a mám sa naspäť vrátiť, ale povedzme, že ne, že proste toto bol ten switch, vyšiel mi našťastie, musím zaklopať. Teraz som vnímaný takto, je to pre môj brand absolútne dobré, čiže tak. Je super, že to vyšlo, to já ti gratuluju. Koľkokrát sme si podali ruku v tomto videu? No jsi frajer. Můžete to zrátať. Ne, fakt jakoby, ale právě přesně jsem si říkal, jestli to, že to prostě nedělám na hlavu ty haury, víš, když prostě... Bolo obdobie jasné, kedy som bol na tom zle a komentáre mi len pridávali k tomu, aby som sa mal zle, ale proste treba si... Věřil jsi tomu, že to je to, co chceš dělat a že oni to pochopí? Áno. Ne, to já... Nepochyboval som o tomto switchi nikdy. Ne, a to je dobře. To tak má byť. A myslím si, že to je super. Ty kokos, som ver. Tak jo. Dobře. Tak počkej. Ale to je o tom, co jste... To je jako... To s těma hejta.
To s těma se nesměj. Takže ja som starý a on už kokce. No s Lároš Poze sme robili takú kampaň, ktorá sa vlastne týkala tej druhej tvári a bolo to presne o tom, že online... Což se tebe týká hodně skrz ten Switch třeba. Bo za mě, jako je to ten. Áno, že ako keby, že máš nejaký ten real life a potom ten online a ľudia vidia v podstate tie pekné veci, ale nevidia tú druhú tvár toho života, nejakého toho content creatora, influencera, youtubera, že sú tam aj tie hejty a proste náražky na nejaký výzor a takéto veci, vieš, že tam vzniká dosť problémov, že ľudia sú dosť aj insecure proste kvôli nejakému svojmu výzoru. Vieš, ja napríklad mám obdobia, napríklad ako dnes pred točením sa mi spravili výražky proste a akože není mi to úplne príjemné, ale tak čo s tým spravím, vieš? Koukám. Nemôžem to vyretušovať teraz vo videu. Ja si fakt dobrý, kámo. Fakt, ďakujem. A tak ty jsi měl hlavně, kámo, ty dready, víš co? No to som mal 8 rokov dready, hej, akože to bol úvod. Tak to chápu, kámo, že jako mi na tebe řvali, víš co? Máš posledných 5 minút so mnou. Tak si ich užij, kamarát. To je ta druhá tvář. To je ta druhá tvář, kámo, že ty si to teďka... Ty máš tiež také dve tváre teraz, čo? Co? No, ne dve brady, tie mám ja. Já taky, já jsem na to furt takhle dívám, pak jsem viděl ten záběr z toho prvního dílu a já... Prosím, ještě třetí otázku, prosím tě, bych si ještě zeptal, jo? Tier 1 moderátor. Čaute diváci, teraz následuje extrémny drip check. Kámo, už jsme si to říkali, vole, já to uvážím. Čak, ale ty kým sa vyjadríš, tak 100 Kámo, rokov já trvá, vím, chápeš? že ty máš prostě rád teďka ty kecací videa, ale už fakt prostě jako, už fakt rozmá. No nic, čau. Další segment je Drippity Drip Check, a.k.a. Skibidi Riz. Čo? Skibidi Drip Check, Drippity Drip, Skibidi Riz. A budem si hodnotit pyžamo. Hele, za mě stručný, neskutečný. Fakt? Fakt se mi to líbí. Kokos. Trošku ti nevěřím, že v tom spíš. Vieš, čo som ešte povedať? Že to vôbec není moje pyžamo. A to je ono. Ale vyzerá tak, či nevyzerá tak? Povedzte vy. Ale toto je dobré, toto som kúpil. Vieš čo je fun fact? Toto a toto som kúpil na jedno reelsko, aby som mal pekné reelsko. Počkej, jak? Potreboval som proste byť Grinch v jednom reelsku, tak som si kúpil takýto akože outfit. Ja normálne spím, že v trenkách a v tričku krátkom, ale to úplne sa nehodilo do takejto relácie. Možno by to malo celkom veľa views, ale nechcel som úplne takto. Spím nahej, no to by mňa úplne, to by mňa střelit. To neviem, či by niekto pozeral, ale... Ja, že chcel som normálne si kúpiť také pekné pyžamo od jednej peknej značky, ale hrozne drahé, takže dúfam, že jedného dňa si ho kúpim a prihodím aj tebe jedno potom do košíka. Jsi boss. Zvoníte vůbec nějak mě? Nebo to tam neděláme vůbec? Veľmi sa mi ľúbi tie nohavice, lebo sú to moje obľúbené farby. Tá zelená sa mi veľmi páči. Jo, hele, děkuju. Já nosím dokonce i v létě, jako oni jsou jako vzdušní, tak je nosím jako Kamarát, jeden. tak... Jako nevím. Tak nic, no. Tak nic. Za mě Grinch z 10. Výborné, môže byť, súhlasím. Už ne. Hele, a nějakou ty jsi říkal, že spíš teda s kočkou, takže spíte 3 v posteli ještě s kočkou. Nedělá to neplechu? Nebuďte se v noci, když máš kočku. Kámo, ešte najhoršie, že my môžeme byť, že takto vedľa seba a tuto do tohto priestoru, ktorý mám tu, tak tam sa tá mačka vtesná proste, to je neuveriteľné. Kámo, keby ja neviem, máš centimetrovú škáru, tak ona tam prostě skočí. To je brutál. Tak ona cítí to teplo. No ale ty kokos. Jako, get some space. Akože áno, že ten, alebo perinu, vieš, nemôžem sa otočiť, lebo leží na perine a keď sa otočím, tak ju stiahnem a ona potom... Vieš taký tie videá, že to natáne. To niekedy by som aj tak rád, že nebudeme robiť. Ježišmarja. Já jsem měl dlouho kočky taky a jakoby, já mám alergii, takže jsem s ním nespal. My máme bezsrstú mačku, Sphinx. Taky máte alergii? Nie, nemáme, ale ty, ne, či takú na srst. Jo, no tak to taky. Ja som pohode. Počkej, takže ona je nahá jako. V podstate áno, jak taká šunka. Niekedy keď leží, to môj chat na streame vymyslel, že niekedy keď leží, tak vyzerá jak šunka, jak proste šunková roláda. Chudák ta kočka. Že vyzerá jak šunka. Vyzerá jak šunka prostě. Hele, myslíš, že bychom takhle jako ještě na dobrou noc dal nějaký třeba sneak peek novému videu, že bych to jako usnul, protože... Akože tým, že pekne rozprávam, no, tak... ty máš tu rétoriku. Tak ja tu úplne náhodou mám telefón. Nekecej. A úplne náhodou tam mám otvorený scenár k najnovšiemu videu. To je ale náhoda. Nechápem. Tak to je dobrý, tak já môžem ti kúsok prečítať. Dobre.
Si uložený? Áno. Dobre. Kapitola sa volá História lezectva. Úplne prvé stopy lezenia pozorujeme už zo starodávnych čias. Napríklad v Nepále sa našli pohrebiska v jaskyniach, kam sa mohli dostať len za pomoci lezeckých techník a dokonca pôvodné americké kmene, ktoré žili v jaskyniach a v útesoch mesa, taktiež potrebovali používať lezecké techniky, aby sa tam mohli pohybovať. No skutočné začiatky lezenia vnímame od neskôršieho 18. storočia. Konečne už spí, môžem ísť preč od ťa. Tak to bude všetko na dnešný rozhovor a tuto s mojím kamarátom Radkom a dúfam... Ty si sa rozdielovo spomenal, že? To bol dobrý trapas. Ne, poď, tiež dobrý. Díky moc, že ste tu boli, díky moc, že ste sledovali, dúfam, že ste si to užili a uvidíme sa pri ďalšom videu. Teda ne so mnou, ale s ním, ja už tu nebudem. A keďže sme si ani raz nepodali ruku v tomto videu, tak bolo to bráško. Ne, bolo to super, díky moc. Ja ďakujem. Bolo to fajn, užil som si to. Ja také. Užil si to? No. Paráda. Už tam tady ešte leží chvíľku. Dobrú noc.